Dobrý den, pánové. Vy radši si přát nakoupit? My radši přát víno. No ovšem, bude mi ctí víno. Měl jste pravdu, šéfe. Je to pacholek. Podat taky papu. Pro 4. Jídlo pro 4? No hned, máme na kvalt. Prosím. Takhle ten chlap lítá jako hadr na holi. To je desert a koláč. Šíkal jsem papu. Konzervy, klopací, jasný a hned. Ale pánové... Já budu zlá. Budu zlobit. Co? Ja. Náš šéf, co sedí tam, on šek, jestli ty hned nenes papu, tak mi prasknout kanonem do tvojej poudy. Ne, už jdu. Což vaníš kanon? Já ani nevím, jak nabít. Ten kanon. Možná, že by vám zachutnal salámek, pane poručíku. Vyberte si. To je mi jedno, ale hoďte sebou. A co vy, šéfe? To je fuk, ale já chci česnekovej. Řekni mu ještě o něj. To není ono. Nemi česnekovej? Česnekovej? Kamarád chce česnekovej. Vyběhal pro česnekovej a hned. Jinak bum. Bum, a je. A tady máte taky chlebíček. No, to jste hodnej. Řekni mu, že se pěkně otočíme. Dejte pozor. Uhněte se. Bude manévr. Heil Hitler. Die Heil Hitler. Heil Hitler. A Hitler. Heil Hitler. A Hitler. Heil Hitler. A Hitler. Ještě. A Hitler. Ještě. A Hitler. Ještě. A Hitler. Ještě. A Hitler.